Feeling my way through the darkness. Does that be nice? Guided by a beam. Pokusím se o double. Pokusí se o double. O double pravda? Jo. Kde? Na zemi. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. Tak ta je hodně krutá. Ještě jak má ty karbonový pláty na boku. O ty brzdy. Ty král. Ty vole. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time. Kolbence nás pěkně vysrali. Tam, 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 takže teďka se tady jsme se rozhodli, že hledáme gyros. Hledáme gyros. Takové ho nenajdeme, nebudeme dělat nic jiného, než hledat gyros. To gyrosu jsme skončili na kebabu, co to už. Bylo to super. A teď tam jsme v Icelandu, jdeme do Icelandu. Britská kvalita. Pro nějaký, co, pro co chceš. Lukvínky. Tady si jsme na cestě do Kolbenky. Finally! Máme tam rezervaci. Teď jsme se doteď učili. Jo, máte to v time lapsu. Jo. Zelená! Zelená! Chodí na červenou. Tak bych ho přejel, ha? Jo, tady k tomu, že jdeš 70, tam kde je 50. Just keep it! On nemá odrazku. Měl jsem ho přejet. Možná bych byl na přechodu, debil. Ale tak jedno. Doprava. A čadu. A rovně. A rychle. A klouže to. A já se bojím. Co bych dělat? Ty vole. Ale come on. Hello.